Tak krásný den. Já vás vítám u mého dalšího videa. Delší dobu jsem nic netočila, nějak mě nechtějí moc karty teďko pouštět a já mám s kartama vztah, takže rozhodně to nedělám na sílu. Chtěla jsem vám moc poděkovat za to, že už je na vás na tomhle kanále tolik. A pořád to tam odchyluje kolem 3 000. Koukám, jednu tam mám 3 002, pak tam mám 2999. Spousta z vás mě sleduje, aniž byste dali odběr, takže vás poprosím, hoďte ho tam. Já samozřejmě tenhle kanál budu dále rozvíjet, protože mě to baví. A samozřejmě jsem zde pro vás stále, pro osobní vhledy, jo, kterým se věnuju. A všechny informace máte pod videem. Jo, mám teď na to kapacitu, takže byste vhled mohli dostat i velmi brzy. Tak a teď už jsem tu s predikcí na květen a životní čísla. Jak jste zvyklí, životní číslo získáte tím, že sečtete čísla v datumu vašeho narození a koukneme se, co teda můžete očekávat. Začneme jedničkou neboli desítkou, jak chcete. Někde se uvádí desítka, jelikož jednička by měla patřit Bohu. Tak, ale, co tu mám první kartu? Osmičku mečů. Vy jste se zavřeli do nějakého mentálního vězení. Jo, prostě vidíte, jako byste viděli prostě jenom to, co se vám nedaří a máte pocit, že jste spoutaný, jo. A ono se to pohne. Jo, mám tady vůz, rozhodně cokoliv teďko ve svém životě řešíte, tak se pohne, jo, ale je tam opravdu důležitost toho, aby vy jste se dostali z týhle osmičky mečů, z té pozice, abyste ty, to, čím sami sebe spoutáváte, jo, protože jediný hranice, které jsou ty v naší hlavě, tak abyste se tohodle zbavili, spojili, tady ty protichůdné síly do té rovnováhy, jo, to tady ty dva koně nám i říkají vlastně mužská, ženská část v nás samotných. A samozřejmě to, co my máme uvnitř, se nám reflektuje venku. No, já nemůžu ani pořádně míchat karty, jak mi tady Merlin leze. Tak, no, až choďte tu desítku holí, jo. Jako ten květen, jako vy byste se prostě nakládali na sebe víc, než musíte, jo. Mně tady z těch karet vyloženě jde, že vy si na sebe berete i ten kříž jiných lidí, jo. Úplně mi to tady teďko takhle jde. Jo, ale na spodku, no to je přesně ono, jo. Na spodku mám královnu poháru. Jo, vy jste opravdu lidi, kteří mají to srdce na dlani. Ale opravdu je třeba si uvědomit, že tohle spousta lidí zneužívá tu vaši dobrotu, jo. Proto je třeba v tom květnu, abyste si nastavili hranice, jo. A pak si to vaše srdíčko vyléčíte. Hned pod tím mám trojku mečů otočenou, jo. Takže tam dojde vlastně k tomu odpuštění, jo. A odpusťte především sami sobě. Tak. Tak mám tady kartu do půl roku. To znamená, že situace, kterou právě řešíte, potřebuje čas, jo? Tedy nespěchejte na sebe, buďte k sobě laskaví. Tak, a já už jdu na
dvojky. No a tady mám smutek. Dvojky mám smutek. Vy nějakým způsobem koukáte hodně do minulosti a jako byste měli pocit, že kolem vás ten život proudí, ale vás se to netýká, jo? Taková vaše momentální. Nálada. Ale vy jste číša rovna. Jo, vy opravdu máte tam tu hojnost k dispozici, máte, máte tu plodnost, jo, pro některý opravdu doslova, jo, že může tam vám přijít i to těhotenství. Jo, ale jde mi tady, abyste si uvědomili, co už v tom životě máte, jo, že je to vlastně zázrak, život sám o sobě, jo. Vděčnost. Trošku i víc tou modrou barvou, to je barva duchovní, tady toho pláště, tak mi tady jde prostě možná tak ani moc jako nelpět na nějakých těch, jde mi tady světských věcech vyloženě teďko. Nebo takovýho, jak by si ostatní mysleli, že to má být. Je to váš život, jo. Vy jste ta čičařovna, tak se podle toho chovejte. Jo. Přesně, jo, to je ono. Jo, vy máte tu sílu v sobě. Tu vášeň, tu radost, to, tu bojovnost i, jo, tu ženskost, úplně nádhernou ženskost, jo, tak ji ukažte tomu světu. Nebojte se toho, jo, a na spodku mám trojku mečů, jo, přestože jste prostě zažili spoustu bolesti v tom životě, tak opravdu je třeba jít dál, jo, a pracovat na tom. Jo, mám tady pak osmičku pentaklů. Jo, bude to dobrý. Tak, a požádejte o pomoc, jo, nemusíte být na vše sami, jo, nemusíte být na vše sami. Požádejte druhé o pomoc. Obraťte se na druhé. Tak. Trojky. Já jsem taky trojka. Tyhle karty se mi špatně míchají, jak jsou veliký, ale opravdu vždycky beru ty karty, které si mě zavolají. A na tenhle vhled si mě zavolali tyto. Tak, ale trojky jsou naprosto v pozici číšařovny, jo. Číšařovna je sama o sobě. Ví, co chce, ví, kam jde, nenechá si kakat na hlavu s prominutím. A i když si někdy připadá osamělá, tak prostě má takovou svoji, já bych řekla grandiožnost, jo, vyloženě mi tady jde grandiožnost. Jakoby je vyloženě hodna obdivu a spousta lidí obdivuje, i když ona si to sama neuvědomuje, jo. Tak, protože tam máte ještě tu sedmičku mečů, jo. To je takový to, že některé věci prostě máme v té hlavě a nevíme, jak je vyřešit ještě, jo. Opravdu velmi nad tím přemýšlíme, jo.
Tak. A pak tu máme šermičku pentaklů, jo, takže mě tady prostě jde, vám trojkám, že vy jste opravdu velmi trpěliví a začnete konečně sklízet ty vaše plody, jo, na základě té vaší trpělivosti. A mám tady na spodku krále pentaklů, jo, takže se to může týkat i nějakého muže, když jste si trpělivě počkali a bude to prostě už jako na pevnějších základech, jo. Vyloženě mi tady teďko jde jakoby teplo rodinného krbu na jedné straně a na druhé straně touha po svobodě. Jo, a ono obojí se to v podstatě nevylučuje, jo. Hned pod tím mám císaře, jo. Že tu mám pár císařovna, jo. Jo, a zase tady mám i tu touhu po svobodě, jo. Tak, a máte tady teď ne? Vyčkejte na vhodnější okamžik. Jo, tedy to, že se hodně souvisí s tou vaší trpělivostí, jo, že vy opravdu umíte si počkat na tu správnou chvíli, nenecháte se prostě vyvést z té míry, jo, takový to i, že si držíte ten vnitřní klid. Tak, čtyřky. Aha, tady mám krásný znovuzrození něčeho, co vám v minulosti uteklo. To jsou šelý karty, svět, jo. Ukončení starého cyklu, začátek úplně novýho v tom květnu, jo. Tady s těma plodama, jo, trošku dávat si pozor, že některý můžou být jedovatý. Mi tady jde teďko. Jo, pryč pentaklu, trošku se tam něčemu ještě bráníte, jo, jako byste nechtěli pustit to, co bylo, abyste mohli vstoupit do toho novýho, jo. Ale ono je to tady důležitý, ono vás to k tomu bude tlačit, jo. S tím světem, jo. A na spodku mám krále pentaklů. Jo. Takže taky. Jo, takový i uzemnění, něčeho pevného. S těma penteklama i hodně to jde teďko do jako hmotných statků, jo. Tak a máte málo informací, nedělejte unáhlené rozhodnutí, zjistěte si více. Tak a už vítám všechny s životním číslem 5. Kouknem se na váš květen. Pryč pentaklů, takže někdo k vám jde velmi pomalu, ale s něčím pevnějším a ještě jako mě tady jde, že s nějakou jakoby obavou za váma přichází, jo, má tam připravený ten meč, kdyby náhodou se jako musel bránit.
Mám tu svět, jo, takže znovu ukončení nějakého životní celé etapy a úplně jdete do nové, jo. Jelikož vy jste vylezli z osmičky mečů. Jo, vy jste si strhli tu spásku z očí, vidíte teďko všechno v podstatě bez těch růžových brýlí. A to je velmi dobře, jo. A desítku mečů mám naopak, jo, takže taky. V podstatě jste se odrazili ode dna, jo, což je úplně nádhera. Hned pod tím mám šestku holí, jo. Vítězství, vaše vítězství. A začněte konat. Pro splnění vašeho snu je třeba něco udělat. Tak a jdeme na pětky. Že tu mám tu osmičku mečů. Ale mám ji naopak, jo? Takže vylezli jste z pozice oběti, z toho, co vás vlastně spoutávalo, což je moc pěkná energie. Postavili jste se do téhle energie princezny mečů. To znamená, že vy už máte jasno, ale stále se držíte od těch lidí odstup, jo? Prostě už jste se rozhodli lítat, ale stále máte v pohotovosti ten meč, kdybyste se potřebovali bránit. Jo, protože stále tam máte nějaký ten smutek, kdy vám v minulosti někdo ublížil. Ale ono se to začne hodně rychle hýbat, jo. Mám tu osmičku holí a vy už opravdu ten oštěp míříte přesně, jo. Budou tam hodně rychlé změny v tom květnu. Tak a mám tady, máte málo informací, nedělejte unáhlená rozhodnutí, zjistěte si více, jo. Tady to hodně mi s tou osmičkou holí mi tady koresponduje teď, jo, protože osmička holí je i velmi rychlá energie a někdy i až taková zbrklost, jo. Tedy přistupujte k tomu, co k vám v tom květnu přijde, prostě uvážlivěji. Tak, jdem na šestky. Tady mi to padá. Ha, a mám tu mága. Vy si tvoříte ten život tak, jak chcete, to je úplná nádhera. Víte, že máte k dispozici vše, co potřebujete. Využíváte v podstatě těch svých zdrojů a i vidíte tady vzadu Stonehenge, jo? Takže i nějakých vlastně silových míst, jo? Vyloženě mi tady jde. A s tím kohoutem tady jakoby nový den, nové začátky, nový postup úplně jinak, jo? Jako byste si uvědomili konečně, že vy jste ti tvůrci toho života a tvoříte to tak, jak vy chcete, jo? Úplně nádherná dvojka pohárů, jo? Láska, spojení nejen dvou lidí, ale i přátelství, sdílení s ostatními, jo?
Jako šestky, já mám normálně závidím. V tom dobrém slova smyslu. Eso pentaklu, jo, to je úplně nádherná příležitost v tom květnu na to tvoření, jo. Jakoby i v podstatě vy jste probudili toho medvěda, který tam dlouho jako chrápal v té jeskyni, jo. Pokud jste řešili nějaký vztah, kde se vlastně ten váš protějšek jako bych choval, tak on vyleze, jo. Protože se mu po vás stýská. Mám to sedmičku poháru na spodku. Tak. Záleží jen na vás. Svoji situaci můžete ovlivnit jen a pouze vy. A to vy s tím mágem velmi dobře víte. Tak sedmičky. Král mečů. Energie, kdy dáváte přednost rozumu před srdcem, jo, takovýmu racionálnou, nad vším moc přemýšlíte. Máte tam věž, jo, to vaše přemýšlení, kdybyste měli kolikrát víc konat, povede k tomu, že se zboří všechno, co nestojí na pevných základech, ale je to zásah zvenku a je to potřeba. Jo, vás to hodí do devítky mečů, kdy opravdu budete nad tím se trápit. Dejte si i pozor na nějaký deprese, protože vy opravdu potřebujete, aby tam bylo ve vašich vztazích vyrovnáváno dávání a braní, jo? Aby to bylo v rovnováze s tou šestkou pentaklů. Opravdu je tohle důležitý. Hned pod tím mám kolo osudu, jo? Takže vám tam hodně zasáhnou i osudové věci v tom květnu. Tak, ale mám tady kartu obavy jsou zbytečné, jo, takže oprostěte se od vašeho strachu, je zbytečný. Tak, životní číslo 8. Tak, osmičky tady mají také devítku mečů, ale z té vy pomalu vystupujete, jo? Tohle to už je energie minulosti. První karta, to je, možná v tom ještě teďko jste, jo? Že máte nějaké bezesné noci, trápíte se kvůli něčemu, je třeba změnit úhel pohledu, jo? Pověste se na ten strom, klidně si dejte voraz, jo. Nespěchejte, buďte na sebe laskaví, změňte ten úhel pohledu. To vás dostane do pozice vládkyně, jo, do pozice císařovny, do pozice člověka, který opravdu už ví, ví. Jo, i když tam budou ještě nějaký ty vnitřní boje, určitě ano, jo. Na spodku mám pětku holí, jo. Můžete i bojovat nějakým způsobem se svým okolím, jo. Ale vyloženě mi tady jde, že do některých šarvátek se prostě nepouštějte. A jeďte si svoje, jo, jak tady ta slepička, prostě ta se tady zobe, to svoje, má tady nějaký ten svůj svět a to, co se děje venku, ji nezajímá, jo.
Jo, udělejte si tam ty hranice s tou královnou mečů. Správný směr. Vydali jste se na správnou cestu, jo? Jste na správné cestě. Tak. Devítky. Devítky jsou jasný, ty se ty svoje hranice drží. Jo, občas působíte na okolí takovým ledovým dojmem. Ale to není nic proti ničemu, jo. Taky tu máš, mějte úhel pohledu. Možná teďko máte pocit, že se nic moc jako ani nehejbe, jo. Že jste se tam tak jako pověsili na ten strom a máte pocit, že vlastně se celý svět obrátil vzhůru nohama. Ale to je jako ku prospěchu vašemu, jo. Opravdu, když se na spoustu věcí podíváte jiným způsobem, z jiného pohledu, tak najdete neotřelá řešení. Mám tady potom ďábla, jo. Zbavit se i nějakých závislostí. Jo, zbavit se nějakých svých vnitřních démonů. A rozhodnout se, kterou cestou jít. Dvojka mečů na spodku. Jo, a právě proto, aby vy jste věděli, kterou cestou jít, tak je důležité změnit ten úhel pohledu. Mám tady do půl roku situace, kterou právě řešíte, potřebuje ještě čas. Jo, nespěchejte na sebe. Tak, jedenáctky. Vy od něčeho odcházíte, osmička pohárů. Časově mi to tady jde v období v podstatě novu, což jsme měli nedávno. Teď se nám bude blížit úplně k veštíru a jako vy byste opravdu odcházeli od něčeho, co vám neslouží, jo? Měli jsme to tam spojený s tím Beltainem, kdy v podstatě vám se to v tom ohni transformovalo a vy jste od toho, co vám neslouží, odešli, jo, od těch bojů vlastně, ať vnějších nebo vnitřních, jo, do nějakého svého světa. Jo, vy jste si vzali prostě tu svoji hůl, tady ji má taky v ruce. Vydali jste se na tu cestu s naprostým odhodláním, jo, s odvahou. A začali jste pracovat na svých snech, jo, i do detailů. Vy to v podstatě máte krásně nalinkovaný, co chcete. To se mi moc líbí. Tak, ale máte tady teď ne, ještě si vyčkejte na vhodnější okamžik, jo, za to, čím jdete, ono vás to tam čeká, jo, ono vás to čeká na té cestě, ale je tam důležitý to načasování, jo. Byste něco prostě zbrkle si neskazili, tak.
22. Tak, vy víte, že je důležité dávat a brát, mít vyrovnané vztahy. Jo, šestka pentaklů. I když občas máte pocit, že pod tím sněhem nic není, tak on je důležitý vlastně pro tu regeneraci, jo, i ty přírody. A oni tam vykvetou ty nové květy. Tak jo, vy už ke spoustě věcím přistupujete racionálněji, někdy až moc. Jo, je tady opravdu důležitost srovnat si i to srdce s rozumem, jo, aby to bylo v rovnováze. No, nový začátky, jo, blázen. Vy s odvahou opravdu jdete do novýho. A máte tam po boku věrného přítele. Jo, už ten oštěp jasně házíte do té budoucnosti. Budou tam také velmi rychlé změny, jo, v tom květnu. A mám tady s těmi třemi poháry i vlastně radost, sdílení té radosti s přáteli, jo. Tak a odpověď na vaši otázku je ne, ať už jste se ptali na cokoliv. Tak. 33. Blázen, česta blázna, na kterou jste se vydali s odvahou, možná trochu naivitou. Ale po boku máte věrného přítele a nemusíte se bát, že by se vám ta cesta tam neobjevila, jo? Ona se objeví, i když ji teďko ještě nevidíte. Jo, protože vy jdete do naprosté spokojenosti rodiny, jo? Desítka pentaklů, jo? Kdy každý prostě v té komunitě má své místo. A vlastně v té vzájemné pomoci a spolupráci vy nacházíte tu svou radost, to svoje štěstí, jo. Šestka pohárů, jo, hodně je tam i taková nostalgie, když si říkáte, jaké to bylo v minulosti a chcete, aby to tak pokračovalo i dál a můžou se vám tady i v tom květnu vracet lidi z minulosti do vašeho života. Jo, na spodku pak mám desítku holí, jo, takže ono vás to možná může i zatěžovat, nějaké těch navratě těch lidí, ale současně i budete naprosto šťastní, jo, takový, pro vás bude ten květen prostě takový hodně variabilní, jo. Ale mám tu vlastně desítky. Jo, mám tu dvě desítky, takže i ukončování s tou desítkou, i vlastně desítka poháru radost, jo, 10 pentaklů. Vy tu máte 3 desítky, jo. 10 holí, 10 pohárů, 10 pentaklů, jo, to je moc pěkný. Jo, jakoby jste si i v tom květnu něco splnili, ale bude to pro vás i třeba z nějakého hlediska jako zatěžující. Ale ve výsledku vám tam ta duha vyjde, jo? Právě protože jste se nebáli jít do nového.
Tak, a mám tu nedělejte unáhlená rozhodnutí, zjistěte si více, máte málo informací. A na spodku mám obavy jsou zbytečné, oprostěte se od svého strachu. Tak jo, to by byly predikce na květen pro životní čísla a já se zase ukážu s nějakým jiným vhledem. Mějte se moc krásně a děkuju.